Jenom na drátku, právě nevím, jak je to propojený, že kdyby, nevím, co by se stalo, kdyby se ten drátek přetrh, jo. Tak si myslím, že někdo jí prostě na cestu ještě pomohl podle tou stopařskou cedulí. A jinak samozřejmě, kdo znáte tu pentalogii stopařů v průvodce po galaxii, tak je jasný, že ručník sebou, že jo. Ručník sebou, takže ručník má sebou samozřejmě. A že nemáme propadat panice, tak to je samozřejmě taky zde. Takže i tohle má sebou. Jo. Klidně pojďte sem jakoby dovnitř, já si myslím, že tady na Vysočině už je zima. Ale se jdu úplně, než úplně začneme oficiálně, tak první dojem z toho, když vidíte po týdnu Matildu po 17 z těch 18 kilometrech, a vím, že jsme si říkali, že vůbec netušíte, jestli dorazí nebo ne, tak první dojem... Velmi pozitivní, je to paráda, mám z toho velkou radost. Není na tom vůbec tak hrozně, jak jsem se bál. Navíc je hezky, jak se o ní ty lidi starali. Má tam i korálky pro štěstí navíc. Koukám od vás, je kulička. Když přijela a měla rukavice, tak si říkal, že nemůžeme být jako... Prostě musíme jí dát čepici, že jo? Navíc jsme včera jezdili po venku a tak, aby jí na nás tyhle hlava. Tím jste udělali mimochodem moc velikou radost fanoušků, protože oni už se báli, že už neuvidí a všichni ráno se šli podívat, jestli náhodou Matilda nikde nejede. No. A ona jela. A ona normálně posílala. Posílala, tak jsme, posílali fotku od vás z auta a polohu v Kojčicích, což taky udělalo lidem na rozhled, co jsme měli na maličku. Já mám i fotku jako u cedule Kojčice. A to já jsem právě myslel, že ta baterka už je tak hin, že už Matilda je jakoby mimo. Ne, byla na 100% včera. Tak to máme ta záložní teda. Tak to jsem jí nabíjel dobře přes nic. A už tady máme paní Radku, pojďte sem za náma dopředu. To je maminka, robotní. Aby oni mají za sebou dlouhou cestu, tak já jsem je vyštval rovnou sem, tak jestli my jsme jim mohli prosím vás zatleskat, aby se trošku rozkoukali. Tak, kdybyste chtěl, sundejte si bundu. A já vím, že Matildu okupujete a my jsme si už všechno jako říkali, kdy startovala, že potkala želvy a tyhle ty věci. Ale já protože nejsem vůbec jako odborník, jo, tak jsem se vůbec nepouštěl jakoby do Matildiných vnitřností. A vůbec jsem si netroufal teď vyndávat ze sedačky, jenom jsem tak letmo řekl, že má lékárničku a že tam někde uvnitř té sedačky je manuál k ovládání. A teď na to tady vlastně všichni čekáme, protože drtivá většina lidí v této místnosti jsou studenti kolikátýho? Prvního a třetího ročníku ze SPŠ a SOUP, který si s váma chtějí pokecat za první. A za druhý se chtějí podívat, jak se s Matildou zachází, aby eventuálně si někdy mohli počít do výjimky, anebo kdyby se nedej pánu stalo, že v muzeu nám třeba Matilda začne kolabovat, tak aby oni věděli, jak se jí dává první pomoc, abyste se sem nemuseli hnát z Jablonce. Takže klidně, pak si samozřejmě mám připravený certifikát, všechno, ale klidně se teď asi všichni nejvíc těšíme na to, že vy dva, co by robotí teďka s mamkou a zároveň ty, kdo toho ovládají po technické stránce, jí malinko jako třeba vyndáte z té sedačky, nebo prostě se tak jako okolo toho malinko budete jít. Takže já ty do toho vůbec nebudu mluvit, spíš dám slovo vám, abyste řekli. Tak je zkusíme vyndat, jo? Po té technické odborní stránce, co to vlastně Matilda je, my víme, že to je humanoidní robot, to jsem řekl. Ale že má 19 servopohonů, jsem taky řekl, ale vůbec nevím, jestli servopohon je to správný slovo. Takže teď už chvilku povídejte vy. Je to správný slovo. A Matilda má krásně štěbeta. Já myslím, že vaše představa, že s Matildou ještě bude něco programátorsky. Teď to začíná. Něco programátorsky dělat, myslím si, že už asi mnoho ne. A to z jednoho prostého důvodu víme z cesty, že ty servopohony, že jsou hodně strhané. A že už, že buď zralé na ní, nebo teď krvná sáře pěkně. Už jsou zralé na ní. Já jsem vám říkal, že si musíte zapnout. Ale já jsem měl zapnutou. A ten reprát... Ale neměl. Já jsem ho teď zase vypnul, protože jak jsme byli včera v rádiu, tak ona chrčela.
Takže to jsem měl zapnutý, ale ona čekala na tačku, aby mohla mluvit, to je jasný. Má respekt. Takže nebojte, nejsem úplně blbej, že bych neotočil čudlíkem. Takže bychom ji teď opravdu slyšeli i. Tak, jak Matilda měla tady v lékárnice po celou dobu flešku. Tady měla u sebe kabel USBčkovej, protože Matildu běžně ovládají vícero Arduin, který jsou zřízený Raspberry Pi, tak mikropočítačem. My jsme Matildu na cestu předělali, zjednodušili tak, aby lidi mohli si vyzkoušet programování jedné Matildy na jedno jediné Arduino v základu s tím, že tady jsme dali trošku na ovládání Arduina, dali jsme tam nějaký zkrácený návod, jak si vlastně s tím programem poradit, jak i neznalý člověk by zvládnul modifikovat ty programy, které tam jsou, od různých pohybových aktivit až po přidání třeba nějakých dalších interakcí, které by s Matildou mohly být. Takže to byla naše vize. Bohužel to učení až tak úplně neprobíhalo. Co se povedlo? Tak se povedlo odhalit ten hvízdací pískací tajný modul, který zase až tak úplně tajný nebyl, on je tady na rameni s fotorezistorem, ale nechali jsme ho nezapojený a čekali jsme, jestli ho lidi cestou někde objeví a jestli ho někdo zvládne zapojit. Objevili, zapojili, takže Matilda prošla i upgradem během cesty, ale jinak to je spíš downgrade teda, no. Zkuste, jestli teda, jak na vás chvilku povídala, jestli se to povede. Myslím, že jo, stačí zapnout. Trošku stěším, jo. Aby nám nechrčela. Jo, jinak tady v podstatě ten Matilda byla ve dvou módech. První byl mód stopař, druhý mód je mód vlastně spolujezdec, kdy ovládání mezi těma dvouma módama záviselo na přiklopení fotovoltaického panelu, kde je čudlík jako senzor, kde v podstatě při přiklopnutí panelu byl zmáčknutý čudlík a Matilda přešla teda do režimu spolujezdec, kde měla základní vlastně program. Všechny ty programy jsou stanovený větvením, to znamená podmínka, pokud je něco, udělej něco, jinak udělej něco jiného. Vlastně celý ten program je touto strukturou větvený. Celkem jednoduché programování. Tam asi ten největší problém, co se týká teďka hraje si s Matildou, je to, že už ji asi nenaučíme chodit. Já i tady ještě. Jestli se kouškovali lidi takhle, když měli doma, tak se tomu ani nedivím. Jinak Matilda, tato je vlastně ten původní prototyp, kdy jsem se ji snažil konstruovat postupně. Ne všechno se podařilo v rámci tisku udělat dokonale, takže i ošetřovaná štípačkama různě připilovávaná a tak dál. Je to skutečně ta první Matilda na světě, kterou jsme stvořili a tu jsme poslali na stop. Takže je to skutečně ten originál se všemi svými nedostatky a už opotřebeními, protože Matilda nám cestovala po publice ještě předtím, než jela vůbec autostopem, cestovala s náma po vlastech českých, vždycky se někde vyfotila, poslala si fotku na Google mapy, kde se snažila potěšit lidi tím, že najdou někde na nějakém místě robota. No, pokud máte nějakou otázku, zkuste se ptát, já vám ji rád odpovím. Já mám ještě, než se do toho vrhnou oni, jednu otázku a jednu poznámku. Jo. Jestli jsem si to zapamatoval správně, když jsme si spolu povídali v Jablonci, tak jste říkal, že Matilda úplně původně vznikla jako hračka pro vašeho syna, abyste ho malinko dostal od počítače, že? No spíš vzdělávací pomůcka. Tady za mnou někde je. A kvůli tomu já to říkám, aby se přišel představit i syna, protože to je vlastně člověk, kvůli kterému to vzniklo. Jako. Tak, tady to je Vojta, můj syn, který za mnou přišel na jaře letošního roku a řekl, tátu, postav mi robota. A já říkám, dobře, ale ty ho budeš učit. No a dopadlo to tak, že jsem ho učil já. A Kurčina se tomu moc nechce sjetit do toho, vy? No, proč se ti do toho nechce? Nechce rozbít. Stejně jako když koupíte dítěti psa, že ho bude chodit venčit, že jo? No, je to podobný. Takže synátor stál za vznikem Matildy, až výrazně později vznik nápad jí poslat na stup mezi lidi, takže... Tak to jsem jenom chtěl, abychom ukázali i synka, abychom ho představili. A pak nevím, jestli tahle cedule byla součástí původní výbavy. Ne, se hrozně to vzniklo až cestu. To jsme se totiž právě, já jsem si to myslel, protože z druhé strany je, že to je nějaká krabice od bonbonů, jaký ty lidi postupně vybavovali, aby se jí dobře holce jelo, jo. Tak to jsem si přesně říkal, že tohle jste asi vy nepsali, že ne. Jsem si toho nešel. Ona spěla ceduly, no. Don't panic.
Nepanikařit, nepropadejte panice. To si někdo sebral určitě. Hned na začátku. Hned na začátku. Ale ono jí přibylo spoustu věcí, u ní přibyly rukavice. Tý dávala paní, co jí přivezla na, teď do Pelřimova naposled, tak jí dali ráno rukou. Obtažený nápis. Tady dostala nějaký placky. Ty jsou od nás. Ale byly tam nějaký ještě dávno předtím, než vám dostupoval. Ještě tady. Na druhým je. Ty mám a ty jsem sundal, že tam bylo napsáno, že není ze Splzně. A jsem říkal, když je v Pelřimově, tak to je jasný, že není ze Splzně. Takže Matilda a Matildu určitě lidi hejčkali úplně úžasně. No, jinak Matilda má vážně celkem jednoduchou konstrukci, snažili jsme se tu Matildu cenově stlačit co nejníž. Tam vlastně nejvyšší položkou jsou náklady na servopohony, který stojí poměrně dost finančních prostředků. To jsem si zapamatoval, i jsem to odborně dole na chodníku říkal, jo. Machroval jsem vašima informacemi. Jste pašák, jsme to věděli, ale jste pašák. Tak. Zkuste se ptát, jestli vás něco o toho zajímá, já vám rád řeknu. Ale jak dlouho trvalo vytvoření Matildy? Hele, od dubna do začátku července, cirka 3 měsíce. No. Ale nebyla to každodenní práce, neseděl jsem u toho od rána do večera, bylo to tak postupně, jak to přicházelo. Takže když by se tomu člověk věnoval na 100% a chtěl by každý den a měl v podstatě už všechno připravený, nemusel to kreslit ve 3D, ale jenom vlastně odvětšení k sestavení, tak si myslím, že by to zvládnul velmi rychle, že už to není. Tam nejhorší bylo vymyslet, jak to zkonstruovat, aby ta serva tam sedla, aby měla ty správné pohyby, jak to stvarovat kabelově, aby to mělo hlavopatu, jaký senzory umístit, jakou interakci s nima a tak dále. Takže to bylo asi to nejnáročnější. Kolik jich teď existuje, jak jsi řekl, že tamhle je první? V tuhletu chvíli stále existuje, pardon, jenom jedna Matilda, já to vypnu. Tak je stále existuje jenom jedna Matilda, i když už se nám tisknou další dvě. Někdo něco? Já se teda zeptám, jak to funguje, když jí budu chtít učit? Jo? Kam jí strčím tu flešku, co ona mi bude říkat, jak se to načítá? Flešku vy musíte dát do počítače, protože to je v podstatě fleška s počítačovým programem, s vývojovým rozhraním, no. I když u toho Arduino není to vývojový rozhraní v tom pravém slova smyslu, prostě jako lepší textový editor. Ale je tam teda ten software potřebný, je tam návod a tady má Matilda pod tričkem jednu Arduino Mega, kde je USB výstup. Vy ten USB kabel napojíte sem do USB výstupu, druhou část do počítače a vlastně máte propojenou Matildu s počítačem. Nic se instalovat nemusí, všechno je plug and play, takže velmi snadno si počítač rozpozná, že má připojenou Matildu a můžete začít programovat. No, to já bych asi nezačal, že nevím. No, jinak i na té flešce je ten původní stopařský program, no. Se kterým ten jednoduchoučkej, se kterým startovala tak, aby v případě, že někomu se něco nepovede, a nebo ho úplně rozhází, aby tam bylo možné a bylo možné nahrát ten program původní. Peťo, ty tomu rozumíš všemu, co pán říká? Kdybych vám ji pak učil do školy, tak budeš vědět co? No, rozumím, no. Musím si ten návod taky přečíst, že jo? Protože ne všechno můžeš začít rovnou. Jasně, tak no, to jsme tady, jako, že jo? Vím, po co jde, měl bych to umět. Já tě schválně provokuju, aby si se jako když tak optal, jo? Abych to pak mohl házet na tvojí hlavu. Ono je to opravdu velmi jednoduchý. Tady jediné, co je využívání větvení programu za podmínek pokud. Takže je to opravdu velmi jednoduchý. Stačí znát mapu, kde je co připojené, na který pin v rámci toho Arduina. A to je někde v tom návodu. To je všechno v tom návodu. I v tom návodu jsme ukázali jednotlivé ty položky. Když je třeba nějaký řádek, který ovládá serva, tak jsme se snažili vysvětlit, co ten řádek znamená, co který příkaz, který číslo znamená právě ten úhel toho pohybu, kam se má ta ruka natočit. V případě těch podmínek jsme rozebrali ty podmínky, takže je tam velmi detailně rozeznaný ten řádek. Pro ty větvení toho programu, jakým způsobem lze modifikovat, jakým způsobem lze založit teda novou podmínku. Je pravda, že to je velmi jednoduchý a stručný návod, ale zase myslím si, že postavili jsme ho tak, jak ten program, tak ten návod, aby opravdu i like, pokud bude mít trošku odvahy, tak aby se do toho mohl úspěšně pustit a aspoň třeba zmodifikovat ty pohyby. Ono je to v podstatě takový to Arduino Cčko, že jo? Tak. Velmi jednoduchý, no, velmi, velmi jednoduchý ovládání, myslím si, že úplně super. Tam pak bude spíš problém, který tady jmenoval váš syn, že se do toho člověk bude bát sáhnout, aby to nerozbil.
Tak co se týká hraní si s elektronikou, tak tam prakticky není co. Mluvení Matildy je založený na řečových modulech. Já jsem si dovolil Matildě propůjčit hlas, takže to, co z ní slyšíte, tak to jsem já. Samozřejmě s modifikovaným hlasem elektronicky, tak aby to neznělo takové katastrofálně, ta Matilda. A jsou tam v podstatě řečové moduly, čili zase velmi, velmi jednoduchý způsob. Není tam žádná syntetizace řeči z textu, nic. Je to velmi jednoduchý pro to stopování a pro ty modifikace, aby se s tím lidi zvládli hrát. My pokud potom je to Raspberry Pi a chcete ji připojit k umělé inteligenci, tak tam se používají volné nástroje od Google nebo od IBM. Pardon, já jsem ho zkomulován. To je Český rozhlas, můžu to zvednout? Ona se snaží asi spojit, kde jsme. Michal Sajdl, dobrý den. Mistr Pavlíček, třeba prchnout někam, tak musíme provést tu oficiální část dnešní tiskové konference. A to je předání certifikátu a předání Matildy. Tak, já jsem vybavený. Je taky. No. Tak nějak se tady musíme poskládat k tomu. Tak já Matildu dám asi zpátky do sedačky zase, ne? Jinak ještě možná vás bude zajímat to zázemí té Matildí sedačky, jak vlastně byla napájená po celou cestu, jak to bylo provedeno. Takže velmi, velmi jednoduše, tady jsou, koukám, povindané dvě baterie, povinné samozřejmě, protože kdybychom tam dali lionky, tak nám to někdo může odebrat cestou a byla by úplně bez baterií, takže jsme šli tou cestou nejnižší ceny. Tady je solární regulátor dobíjení, který nabíjí z fotovoltaického panelu právě ty baterie. Přes regulátor nečerpáme ven, protože má malou proudovou zátěž, kterou na něj jde dát. Tady zezadu za sedačkou, nebo v tom mezi sedačí je DC-DC měnič pro hlavní napájení motorů. To je ta součástka, kvůli které bychom museli odložit vlastně start, protože na ní kolísalo napětí při zátěži. Takže ta součástka, co je tady vzadu, to je ten důvod, proč Matilda nevyrazila úplně včas. Baterky jsou k sobě paralelně propojené, takže jede na 12 V, jenom roste proud, nikoliv napětí. Tak Matilda má několik měničů pro různé napájení různých součástek. Já jsem zvolil tuto cestu jednak kvůli nezávislosti napájení při různém stupni vybití baterií a tak dále, abychom to neměli napájeno všechno v rámci jednoho měniče, který, když by mu pokleslo příliš napětí, nebyl by schopen pracovat. Takže Matilda má vlastně tři měniče, který zabezpečují její provoz. Z toho jeden zabezpečuje i dobíjení teda telefonu, který jsme použili jako přenosový zařízení pro GPS signál a fotografie, zas aby byl napájením nezávislý na Matildě. A kdyby Matildě došly baterie, aby my jsme minimálně 24 hodin ještě měli o ní přehled a mohli eventuálně dojet někam zachránit. Takže to jsme zvolili takto. Proto taky nám vznikaly na začátku problém, když takhle se dával ten ručník, tak my jsme měli tmu a neměli jsme signál. Takže to bylo... Bylo pár takových fotek, no. Tak, a to byl ten problém toho začátku, kdy nám zlobila ta GPS, kde my jsme vlastně nebyli schopni přesně detekovat, kde se ta Matilda nachází, protože jsme registrovali pomocí GSM sítě, nikoli v pomocí GPS signálu, a ta GSM sítě schopná ucuknout třeba o 30 km někam jinam. Takže tam závisí na počtu vysílačů, na triangulaci, kterou potom je schopná k té poloze udělat. Tak, lékárničku jsme pojali velmi, velmi střízlivě, vzali jsme izolepu a zdá se, že byla naprosto dostačující, ale velmi potřebná. Takže takhle nějak vypadá to zázemí. Tak já teda Matildu dám zpátky. Já nevím, jestli si ji nevezmu takhle. Jako v sedačce jsem jí nosil celý včerejšek, takže nevím, jestli to bude, jestli jsem jí třeba i sednu. Jinak svými proporcema Matilda kopíruje tříletý dítě. No, to patří až 4 roky kompletně, takže... No, servo, pryč. Taky. Ramení dobrý. Já jí vypnu. Tak. Zvedně hlavu hrdě, Matilda. Uděláme to... Říkejte si, jo. Jinak já jsem i hlavu... Nelekněte se. Já jsem i hlavu udělal sundavací velmi snadno kvůli tomu, aby byl přístup dalším součástem. Takže se nelekejte, ona tam jde takhle velmi snadno sundat, nasadit. Co vám to jako říká, když to víte? Takže, jak to... Předejte kolegyni, prosím.
Já mám takhle oficiálně tedy. Já si vlezu takhle do zádu. Vy si vlezete blíž k sobě, abychom viděli. A já vám takhle oficiálně předávám certifikát. Už jsem to říkal dole na chodníku, jo. Ale mně přišlo úplně nejkrásnější na tom mi přišlo, jak se lidi s Matildou po cestě zkamarádili a jak ta Matilda se zživotnila. A zářným příkladem toho budíš včera, když jsem přijel do rádia, tak tam dole v té budově byly takový dvě paní vrátní strážní sekuritačky, takový ty fakt ostrý, nechci říkat báby, ale ty ostrý seniorky, co na každý té vrátnici se dávají. A než si všimli, co vezu, tak byl takový jako, co chce já, proč tam jedu. A já jsem pak vyndal Matildu v té sedačce normálně z auta, nesem jí v náručí dovnitř. A to bylo normálně, když vidíte na pískovišti, když se ty babčí skláňují nad kočárny. Ježinky, ona je taková malinka a má rukavice, no to je dobře, že jí nebudou zhát z ruce. Takže proto říkám, že a včera u základek, jako tady dětičky, když jí jako obdivovali, tak vlastně najednou to jsme zjistili, že to není robot, ale že to je holka, která akorát místo toho, že by byla z masa a kostí, tak je prostě z plastu a drátku, ale jinak je to prostě holka. Jo. Takže budeme se o ní starat dobře, co nám budou síly stačit. Jo. Tak to je takový první proslov, který jsem chtěl mít. A druhý. Mně se úplně strašně líbilo, že celý to je věnovaný na památku nebo u poctě stopařova průvodce po galaxii. Kdo ho zná, tak tomu to nemusíme vyprávět. Kdo ho nezná, tak si ho nejdřív musí přečíst, aby věděl, o čem je řeč. Takže proto, Matilda, řeknu to jenom ve třech větách, jako úplně pro ty neznalce. Jo. Knížka nebo ta pentalogie začíná tím, že mimozemská civilizace Vogonů zničí Zemi a zachrání se jenom Arthur Dent a jeho kamarád, o kterým do té doby si myslel, že je pozemšťan, ale on je mimozemšťan. A Arthur Dent putuje vesmírem a má na sobě župana kolem krku ručník, protože toho zrovna tu zkázu Země schytal v koupelně. Takže proto, jako má Matilda ručník, nepropadejte panice, což je hlavní heslo stopařova průvodce po galaxii. Jo. Takže Matildu přebírám tímto, posadím si ji takhle do nás, do sedačky a abyste vy od nás neodjeli bez ručníku, jo, tak my jsme kdysi dávno měli ručník Zimov město rekordů, ty už dávno nejsou a já jsem asi 4 dny prohlížel půdy, zásuvky a různý místa, kde, protože jsem tušil, že někde jeden jsem ještě viděl. Jo. Tak tohle je pravděpodobně poslední ručník Pelřinov město rekordů. Budete se u něj muset nějak poprat, nebo si ho v koupelně půjčovat. Takže nepropadejte panice, hleďte. Tomu, co jste říkal, tak určitě zajímavá věc je. Spoustu lidí jsme donutili číst. Spousta lidí stopařova průvodce po galaxii neznala a psali nám, že jsme je donutili číst. Já pak na vás. Dva lidi jsme donutili nosit ručník. No, jeden človíček byl asi takhle malej a ten ho nechtěl pustit z ruky ani na spaní. A druhý človíček řekl, že když je to tak vynikající, vy začne nosit cestou do práce vlakem. Takže dva lidi začali s Matildou nosit ručník, což je fantastický. Takže lidi si to, myslím, náramně užili, hezky si hráli a je vidět, že náš národ na tom není zdaleka tak, jak se říká, ale že to je úplně někde jinde a že na sebe můžeme být pyšní. Výborně se do té hry zapojili. Já pak na vás ještě u nějakou prosbu, protože pana Edemse sem asi do kancelíku nedostanu, ale od vás bych tu knížku chtěl podepsat. Ale to už bude jako mimo ofiko tiskovku. Tak a teď už oficiálně je to fakt úplně všechno. Tak teď jako je to jedli, pili, hodovali. Matilda v Matildiném případě do baterek se zapojili. A kdybyste se fakt na něco chtěli dozeptat kdokoliv, tak se ptejte, ať už z ajťáků, anebo z médií. Protože jinak my už jako víc vám k tomu asi ani za mě, ani za tatínka s maminkou robotí říct neumíme. Já jsem měla kdybyste řekli, jak vás vůbec napadlo. Jenom negativní reakce. Jestli to můžu doplnit. Je to svatá pravda, jo? Protože tím, že se ten první start nepoved, ale lidi